Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u našeho dalšího zpravodajství. Milujete hudbu a znáte texty písní jako své boty? Pak vaši superschopnost prověří karetní hra Smiley Karty. V té budete poznávat písničku nikoli podle melodie, ale podle smajlíku. Pojďme se společně podívat, jak to vypadá, když vás tato hra naprosto pohltí. Tak jsem byla na tom festiáku a byla to pecka. Jo, a co tam bylo nejlepší? Nejvíce mi líbil první koncert. Znáš některou z nich? Jo, znám je všechny. Smiley karty jsou svěžná kvízová hra na cesty. Najdete ji ve třech verzích, zaměřené na názvy písní, knih a filmů. Všechny verze zároveň můžete i kombinovat dohromady. A další svěžná hra, která prověří vaše umělecké schopnosti, je Co to čmáráš Express. Prosím režii o ukázku. Jsem chodila do ledušky. Co to čmáráš Express je party hra, ve které k vítězství stačí leckdy i jednoduchá kresba. Je možné si ji zahrát už od třech hráčů a prožijete s ní chvíle plné smíchu. A poslední hra, kterou vám chceme v dnešním zpravodaji představit, k nám dorazila až z jižního Finska. Melky, venkovní hra s dřevěnými kolíky. Pojďme si pustit krátkou ukázku. Melky je jednoduchá a napínavá hra, vhodná pro všechny bez rozdílu věku, pohlaví a fyzické zdatnosti. Vše, co k ní potřebujete, je volný prostor a pár přátel k tomu. Každoročně jsou v různých koutech světa pořádány turné, přičemž Albi Team se na mistrovství Německa umístil na čtvrtém místě. Vyvrcholením sezóny jsou mistrovství světa a mistrovství Evropy. Na letošní Evropě se český tým dostal na stupně vítězů a získal bronzovou medaili. Gratulujeme! A tímto končí naše dnešní zpravodajství. Nezapomeňte odebírat náš kanál a já se na vás těším u dalšího vysílání. Tak to abych začala víc trénovat.